Ježiši. Hej, já vás tady omlouvám se, ale asi jako budu muset trošku mutnout, protože nějaký lidi mě už to docela pěkně štval. Koukám na večer. Za 2 hodiny mám narozeniny lidi. Kolik ti bude? Co já vím, jo, asi ne. Hezky. Co na to říkáš? Na co? Asi neumíte... Pojď na jídlo. Já jsem celý den nejedla, já vám řeknu můj postup, já jsem celý den nejedla, fakt jakože podle mě nic, nebo měla jsem možná tak, děkuju, měla jsem možná tak jako nějaký taky ten rýžový chlebíček a pak celý den nic a až teďkonc, nebo ne teďkonc, když jsem dorazila domů, tak jsem se narvala polívkou brokolicovou a teďkonc děkuji, dárek srdce na dlaní, to je hezký, děkuji moc. Tak půjdeme někam papat. Já nemám hlad. Snoubany. Ne. Já nevím. Týny Vánoc. Víte, na co jsem si teďka úplně vzpomněla a já nevím ani proč, ale teďka jsem si vzpomněla, pamatujete se na takovýho toho, jak se jmenuje takový ten Barty. Z té školky, nebo ne ze školky, ale takový ten dinosaurus. Pamatujete si ho? To byl hrozný bobík, já jsem na něj pořád koukala. Já ho úplně milovala, když jsem byla malá. Já jsem si prostě na něj vzpomněla, ani nevím jak. On prý ty Berny, ne? Jo, to je on. On prý nějak zneužíval jako ty malý děti. Jsem se dozvěděla. Nevím, jestli je to pravda. Nechcete mi to tady někdo říct? Děkuju za korunku. Hej, a proč to nejde na hlavu mi prostě ta korunka? To mě štve. Končíš ven. Fotbára nebo už se... Jsi mega hezká. Děkuju. Ty krása, dneska je jediný den, kdy mě chválej i holky, jo. Jinak tady prostě nikdy nejsou hodný holky. Děkuju moc. Jak dlouho si děláš make-up? Tak 2 roky. I dřív jakože jsem si dělala něco málo, ale ne nějak extra. Hej, ale proč já jí nedostanu tu čepici? Já ji chci. Vidíte to? Já to tady dostanu jenom dole, ale nemám jí na palici. Já ji chci mít, ale na té palici. Mně se to tady nějak rozbilo. Neviděla. Potvrzuje žádosti na Instagramu? Ano, potvrzuju. Když se mi budete nějak jakože
No pár lidem ne, když jsem si řekla, že jsou trošku jako divný, tak jsem to nepovedla, ale jestli to vypadá v pohodě, tak jo. Jo, aha, kolik minut, hodin? Dneska třeba 10 minut, 15. Ale běžně, tyjo, raketu dlouho. Třeba 3 hodiny klidněji, 2. Jakože když se fakt chci krásně namalovat, abych mi to fakt jako slušelo a někdo se ze mě nestyděl, tak fakt jako docela dlouho. Že třeba fakt ty 2 hodinky, ještě si u toho zpívám a tak, takže tak jakoby odpovídá tomu, no. No. Já vám tady za chvíli usnu, doufám, že vám to nevadí, bude tady trošku spací stream. Chceš jít? Cože? Hej, lidi nechtějí bejt, to fakt už nechte tu holku chudák. Mám kvůli tebe. Nepřijde ti to nechutný? To je fakt nechutný tohle. Třeba poděkovat za růžičku. Já většinou děkuju, já jsem si ji nevšimla. Pardon. Já se tady kolikrát tak strašně zahledím to, co napsal. Nevím. To přesně tady to nechápu lidi. Jakože máte to prostě zapotřebí psát takhle nechutné věci a ještě holkám prostě neživým vysílání, mně to přijde prostě odporný. Nepřijde mi to úplně jako hezký. No, lidi, těším se na další díl Bacheloru. Přijde mi, že, jak se to jmenuje, přijde mi, že to hrozně dlouho trvá, jakoby než se můžeme podívat na ten další díl, hrozně mi to vadí, že jako můžeme až za týden, já už bych to viděla nejradši teď, jsem úplně natěšená na to. Hej, kdybyste viděli, co tady prostě ty jako kluci píšou prostě v těch zavřených, to je fakt jako divný. Já už chápu, proč ty holky prostě, nevím, že vám to za to stojí. Já jsem nikdy snad nenapsala nic hnusného někomu prostě, ani pod video,